Každý z nás se tváří trochu jinak, když prožívá nával štěstí. Nasaď si ten nejradostnější výraz, protože máme pro tebe skvělé zprávy. Hluboký nádech. A je to tady! Kouzelný pes Waffle, konečně doma dobrodružství Tipy a Oha, trolové zpíváme dál, neboli tři nové seriály jeden za druhým. Každý den v 18.45 na Minimaxu.